střih. Jedem. Ahoj, jmenuji se Denis, je mi 11 let a jsem z Lančkrouna a jsem z oddílu Gambáči. Rád hraju fotbal a rád hraju na ulici hokej. Já jsem sedně jenom. Já si tam ložu taky. Jsou tady něčí ponožky, kdo je bude chtít ještě zpátky? Ne. Ahoj, já jsem Marek, je mi 14 roků, bydlím v Pardubicích. Jsem z oddílu Gambáči a rád hraju hokejbal a fotbal. Super. Co je hokejbal? Nevím. Hokejbal? To je pozemní hokej. Ty víš, co to je hokejbal? Já. Má takovou hokejku, že máš. Tak ale máš, že jo. Ne, máš plastovou čepel. A máš takovou plastovou míček a hraješ to na asfaltu. Všichni, co tam jste. Žádný zprostý slova, jsi magor? Dělej ještě jednou. To vystříhneme. Čau, já jsem Čongi, jsem Čongi v Gambáči, bydlím v Prachovicích a hrát se bych to dal tak pojď všechno. Já bych to tam dával, to je to všechno. Tam do. Já? No jo, no. Prejčus, píčus. Pak tam půjdeš ty. Pak tam půjdeš ty. Taky? Ne, pak tam bude Martina. Ty jsi z Prahy? Marťo. Praha je nejlepší. Čau, já jsem Danda, je mi 11 let. Počkej, ticho tady mu dal. Ježiš, znovu? No, dělej. Čau, já jsem Danda, je mi 11 let, bydlím v Planý nad Lužnicí, jsem z oddílu Gambáči a rád hraju fotbal. Řekl jsi mu to, co má říkat? Rád si hraje na vojáka, že jo? A když pím, kde? Ne, hraju. Na počítači, co? Tak povídej, Marťo. Co jsem ti říkal, jo? Říkej. Povídej. Jsem Martin a je mi 6 let a... Jsem z oddílu Gambáčů a rád hraju fotbal. Super, dobrý, taky díkej, pejk. Pojď. Hele, kde jsi? Možná, že nebyla, jen. Ne, pojď Marťa. Krišpín. Krišpín tady není. No jo, Krišpín tady není, ty. Zadí pro ně do kompárny. No a říkej, Falane. Já jsem Vojta, jsem 12 let, jsou z Poličky, z oddílu Gambáči a jezdím na skejtu slalom. Já už se do mě pokoušám. Je jedno, to je jenom v pohodě takový. Já jsem Mísek, je mi 13 let, jsem z České Třebové, jsem chodil u Gambáči a ráda si čtu. To někdo vente, vem to, a netřepej to s tím. Počkej, Marťo, běž ty kardu A. Já. No, čau, já jsem Pavlí, jsem z Prahy, je mi 16 let, jsem se chodil u Gambáči a rád hraju fotbal, hokej, tenis, volejbal, jezdím na skateu, na lyžích, na bruslích a takový sport je prostě různý. Extrém. Prostě extrém. A máš mi to červený. To červený?